Ahoj, já vás zdravím v dalším díle Hraj si se mnou hračky pro děti. No a dneska tady máme návštěvu. U zubaře, je to zubař Vyklzoubek. No ale teda, fuj, to vypadá hrozně, tady je nějaký úplně špatný zub. Fuj, to vypadá hrozně. A tady nějaký plesnivej a tady zase krvavej. Ten taky nevypadá zdravě a tenhle hnědej, fuj. No, takže než začneme, tak bych řekla, podíváme se na to. Nejdřív takhle zrcátkem. Tak to je hnus. Teda, to potřebuje doktora Vyklzoubka. Fuj. Ten další. Sice vypadá na jedné straně dobře, no ale na druhý zase vypadá hnusně. Oj, to nevypadá zdravě. A tenhle, tak ten krvácí. Fuj, všude krev. A vzadu taky, No a tenhle fuj, ten je úplně hnusnej. A taky smrdí, fuj. No a tenhle černý. No to je strašný, to půjde ven. Ne, to takhle nepůjde. Jo? A tady nějaká díra v zubu. Ble. Jaj. A tady ty dvě díry, ježiši, co to je? No, takže co budeme dělat? Myslím, že budeme trhat 4 zuby. No, podíváme se tady na ty 2, taky co se s tím je. Nevím, podíváme se. Takže, ještě tady máme tohleto, co to je? To je bílý zub. Zlatý zub. A nová výplň, která se jmenuje Fonklej. To vypadá super. No a to je zlatý, taky hezky. A to není jenom zlatý, ale tam je ještě něco dalšího přimíchaného v tom. To bych chtěl mít každý. No, takže pane doktore, pojďme na to. Takže nejdřív vytrhneme tohle. Fuj. To je nějaká larva. Blé. Fuj. To je hnusný. Musíte si čistit zuby prostě. To takhle potom vypadá. No tak blé, to dáme na stranu. No a teď, co tady máme dát? A tam budeme tahat, ten taky. Tak, co říká doktor Vyklzoubek? Pane doktore, co říkáte? Tak doktor Vyklzoubek říká, bolí vás to? Takhle se to řeší. Jasně, takže pokud to nebolí, tak možná, že ho No, uvidíme, jak to bude vypadat, ale tenhle vytáhneme určitě. To bude bolet, pozor. Tak, no je venku. Fuj. No, tak to je hnus. To je z toho, když si lidi nečistí zuby. Teď budeme tahat tenhle zelený. Taky odporný. Takže tohleto fakt nejde dál, takže co teď? Co dál? 2 jsme vytáhli, ty horní. No a teďkom, co teda? Vrtačku. Budem vrtat. Takže pozor, kde začneme? Tyhle 2 vypadají blbě. Začneme s tímhletím třeba. Takže
jdeme na to. Doktore, co to děláte? Bože, doktore, to se rozpadlo. Fuj, a nějaká hnědá tekutina z toho leze, blé. Doktore, ten zub půjde ven. Ježiš, to je hnus. No, takže doktore, co byste tomu řekla? Já vůbec nevím, co to je. Asi... Roztrhl se, rozlomil se. Fuj. Sakra. No, ještě, že jste přišel paciente teď zavčas, protože tohle teda... Takže podíváme se ještě na ten zub, který je krvavý. Pozor, možná to bude bolet. Wow. No. Je, tady je krev. Ojojoj, doktore, co s tím? Tak ten taky budeme se vytáhnout, no tak to je průšvih. Fuj, doktore, to je hnusný. Skrvácený, zakrvavený, škaredý. Fuj. Takže 3krát denně čistit zuby a ne tohle potom mít v puse. To je strašný. Hrozný. Už to praská. No, tak to opravit nepůjde. No, tak to teda mě mrzí, ale krvácí to hrozně. Takže co dál? Tenhle zub taky ven, šup. No a tohle ještě. Tak, teď vyrobíme nový zuby. Tak, doktore, já myslím, že co uděláme teď? Uděláme další termín pro pacienta. Musíme připravit nový zuby. To jsou tyhle. Zlatý. No a tenhle ten foam clay zub. Tak, to dáme sem. Nový zoubek. Potom tohleto, to dáme vedle. No, tak rozhodně to vypadá líp, než to, co tam bylo předtím, takže myslím, že dobrý. No, pak jsou tady ještě 2 bílé zoubky. Ty jsme našli ve sklepě, takže ty dáme sem. A poslední sem. Takže ty spodní zuby vypadají pecka. No a ty vrchní, tak nevím, co tam budeme dělat s tím. Bohužel žádný další zuby už nemám.
Takže to bude trvat tak 2 týdny, než vyrobíme nový zuby, takže bohužel budete muset přijít ještě jednou. No a pak vám tam dáme ty další 2 zuby. Takže, pane doktore, myslím, že to je všechno pro dnešek. Dejte palec nahoru, pokud se vám to líbilo, jinak odebírejte. A já se těším příště, mějte se hezky, ahoj.